Je to konečně tady! Čau, to lidi, tady Jakub Destroy, tam vás u nového videa ze hry Brawl Stars a dnes nás tady čeká konečně Brawl Talk, který oznamovali, že by měl tento měsíc být a má to být jeden z největších updateů, který bude, protože je tam legendární brawler, má být Brawlowin, velký update okolo Halloweenu a ještě další věci a na náhledovce je Map Marker. Tohle bude mazec. Pokud se vám video bude líbit, tak tam už je plesněte like, zase vám tady všechno přeložím, řeknu vám, jak by mělo být a prostě si to rozebereme spolu. U tohoto videa budu fakt moc rád, když tam ty lajky nastřílíte, ať se to video doporučuje více lidem, budu i moc rád, prosím, ať to nazdílíte na Insta Stories, na Instagramu a hlavně tam mějte ten like. OK, za chvilku na to začíná, už tady mám minutu, čeká už tam 400 000 lidí, prostě to bude hustý, jdeme na to a buďme ready. Zase tam naskakují občas tady takovýhle věci, že se jim to nějak zatřese ta obrazovka, že by něco zase s tím Star Parkem, nevím, ale konečně je to tady. Lidi, určitě si zaklikněte si odběr, pokud nemáte, a zvoneček, ať jste ready na další věci, které tady budeme spolu rozebírat v následující dny. OK, oni se oblíkají zase do halloweenských věcí. Nice! To jsou ty... Piper, potom je tam Bow. Brawloween is here, and to celebrate, we have a new environment called Poco's Bandstand. It's a mix of Dia de los Muertos and a Mexican carnival. Poco's Bandstand is also the home of our newest brawler, Amber. She's a legendary, and she's all about fire. Holka, a je legendární. And our primo as entertainers, she decided to juggle fire, spit fire, and she's not very good at it. Her main attack is a new unique mechanic where as long as she's aiming the attack button, she will deplete ammo with that fire. And her super, once again, is throwing a bottle of oil. It spills then on the ground and she can ignite it. It stays there for a while, so... Okay, nový legendární brawler. Je to nějaká holčina, čekali jsme všichni kluka, co se byly nějaký spekulace někde, ale fire postava, vidíte, že háže ty plameny, nebo vstřílí ty plameny a její ultimátka je to, že tam hodí prostě nějaký olej hořlavej, který, když potom zapálí klasickým útokem, tak se to celý ohněm rozžhaví všude, takže nice, konečně postava, která má, může padat normálně z boxu a není v Brawl Passu, to je paráda. She can just save it up for the right moment. And she'll be available on the day after the update, both in boxes and in the shop. Now for skins. Co je důležité říct, tak bude den po updateu možná kupovat buď v shopu, anebo padnout v boxech. We are getting Underworld Bow and as you can see, Zombie. Přesně tak. Dva nový skiny, toto jsou skiny, myslím, které vyhrály soutěže těch makerů, těch skinů a právě mají i oblečený Bow a Bibi. Ta Bibi je hustá a právě to na téma Halloweenu, takže paráda. And since they are Supercell make skins, they won't be seasonal as the other Brawloween skins. We've also got 5 new true silver and 5 new true gold skins for Bull, Barley, Rico, Mortis and Frank. Frank, okay. Takže nový skiny, silver a gold skiny, právě tady na těch 5, který jste teďka mohli vidět. Já jsem ještě žádné nikdy nekoupil, a vy, co máte hodně goldů, tak myslím, že u oblíbené postavy si to nejspíš koupíte. Now hold on a second. And that's it guys, the moment you were waiting for. Rosa will be getting her first skin. And also her default model is getting some new animations. Also coming in this update, we've got a Brawloween challenge where you can earn stars. Rosa bude mít konečně poprvé skin, který si právě oblíkl na hlavu. Já jsem myslel, že to bude Piperina, ale prostě se dala na sebe. A teďka je tady nějaká halloweenská challenge, kde už můžete vidět od něj nějaký coiny, star pointy, ale určitě nám řeknou víc. Star points, coins. But more importantly, if you beat it, you can unlock this awesome skin before anyone else in the world. Jo, and takhle. We have exclusive pins for the winners that won't be available unless you beat the challenge. Ty krásu, tak teď nevím, jestli ta Rosa půjde koupit normálně, ale dostane, jo, měla být koupit normálně, ale dostanete ji tím, že splníte celou tu challenge do konce. A pokud ji splníte, tak budete mít i ty speciální piny, které jdou získat jenom touto challenge, takže ty nepůjdou získat, pokud si ten skin koupíte potom, co jsem z toho správně pochopil. We are having the Brawl Stars World Finals 2020 and don't forget to subscribe to our Brawl Stars eSports channel that we just created and we will see the best players in the world playing Brawl. OK, teďka jenom říkali k e-sportu, jo, že bude ten jejich velký turnaj. Přijde mi to úplně nonsense, že to přesouvají na jiný kanál Brawl Stars eSports, že to nenechávají na tom stejným, ale pokud někdo sledujete eSports v Brawlu, tak se určitě dívejte tam. Pro mě ale je to nechápavá věc, nechápavá úplně.
And to support these players, you can actually buy exclusive offers. We first have a skin, an exclusive skin, which is called Challenger Cold. We have a bunch of exclusive pins you can only get through these offers. The proceeds from these offers will support the prize pool of the World Finals for up to 1 million USD total. OK, takže budou tady packy a nebo skiny, které právě ukázali toho Colta. A když si je koupíte, tak podpoříte celkovou jako tu maximální hodnotu výhry toho šampionátu. Takže vlastně pokud si koupíte nějaký skiny nebo ty packy, tak podpoříte ty lidi, kteří tam budou něco moc vyhrát až do 1 milionu dolarů. Myslím, že tam bylo až, takže jako mazec. Certain maps will have a teleporter that can immediately launch you across the map in an instant. Also, Graveyard Shift is getting back, so OG players will be happy to know that Life Leech is returning. Besides that, we also released... Takže máme teleport, jo? Graveyard se vrací, viděli jste tam ty duchy na ten Halloween a ten teleport je absolutní extrém, what the fuck? Tak to bylo hustý. A jak zamířil ten kanon té Penny hnedka tam, jak se portl? Tak to bylo zajímavý teda. ...10 new gadgets in the weeks following the update. Don't forget, before this season ends, you will need to collect your season 1 rewards. Otherwise, they're gonna get auto-collected when the next season starts. Tohle bylo důležité, že řekne. Po této sezóně už nepůjdou otevřít boxy z dřívějška, který jste si mohli schovat. Já je ještě mám a brzy si je otevřeme, takže ten odběr a zvoneček mějte, protože je půjdeme otevřít. A jako už nevím, co řekl teďka, vteřinku. Co tam bylo? Jo, bude plno gadgetů. Doufám, že už neřekl nic. Jo, auto-collected, to nechcem, hey Ryan, to nechcem. Remember when you said that we wouldn't have any interruptions this time? Well, that was a lie. Danny, what did you do? Kámo, je to tady. And if you wanna know more je to tady. Normálně vpravo, jak tam máte ty tři čárky, tak když to otevřel, tak tam si budeme moc tvořit mapy. Já vím, že tohle existuje na nějakých fakeových serverech, nebo když si můžete nějak jakoby tvořit jenom, abyste viděli, jak vypadá, ale nemůžete je dát do hry, tak tímto způsobem by to mohlo jít do hry. A to by bylo skvělý na nějaký hry třeba s váma členama, když hráváme, nebo nějaký hry na Discordu s lidma, určitě buďte i na Discordu, protože tam budu hrát s váma taky. Že bychom si mohli vytvořit nějakou mapu a vymyslet tam něco nového. Doufám, že na ní budeme moc rovnou hrát, ne že to bude tak jenom, že vytvoříme a někam ji třeba budeme moc poslat, aby na ní někdo mohl hrát. To by bylo super, kdyby se tam mohli udělat cokoliv chceme. About the Brawl Maps, type hashtag Brawl Maps on YouTube and you will see a lot of creators using this new feature. That's right, be sure to subscribe and we will see you next month. What did you say? What about a challenge? What? Yeah, exactly. Oh man, that's cool. And if you support that notion with your jazz hands. Such pain. Jako musím říct, ale že ty skiny, které mají na sobě, tak si vybrali fakt dobře, protože Frank v tom Bowovi vypadá fakt hustě. I na něj sedí ta bibina a ta Rosaro, to už prostě tam byla změna. Já myslím, že to byla Piper, Dámy a pánové, máme tady teda novou legendárku Ember, na kterou se mega těším, až bude ve hře, až si ji budeme moc zahrát. Kompletně budou přibývat nějaký novinky o updateu v průběhu týdne a bude toho hodně, takže určitě buďte ready, tady na tomto kanále se vám budu snažit co nejdřív vždycky z toho natočit video a dát vám vědět. Doufám, že jsem řekl tady všechno, co se tady mluvilo, říkalo. Pokud máte něco k tomu, tak určitě dejte vědět dolů do komentářů. Řekněte dole v komentářích, na co se těšíte nejvíc a pokud tady náhodou jsem něco mysnul, dopište to tam, já vám dám srdce, aby prostě to viděli ostatní, když jsem to tady třeba neřekl, nebo třeba náhodou přeložil špatně, ale doufám, že vám to pomohlo, pokud ano a jste rádi a viděli jste to a líbí se vám update, tak tam určitě mějte ten like a uvidíme se u dalšího videa. Sledujte i Instagram, protože se nám tam blíží opravdu velká soutěž a chci právě, abyste Brawl Stars hráči a i všichni hráči, co jste prostě tady na tomto kanále byli ready a věděli o tom, protože to bude největší soutěž, jakou jsem dělal a plus mám tady i pro vás něco Brawl Starovýho brzy, takže jo, bude to super. Pro dnešní video to teda bude všechno, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.